na severní vítr. Tak já předávám mikrofon a dáme si severní vítr. Co nedá? To říci špekáčky. Nejde to ani na to. Máš první záznam na YouTube, jo? Já si myslím, že to bude. A je to. Docela dobrý. To jsou pochodně hodící. Má to hotový. Stejně víš, že ty chlapy se drží stranou a ty mámy obětavě prostě ty toho pusta těm dětem dopřát, tak se do toho vrhají po hlavě. Hezky. Ten znám moc. To taky pojevá předtím. Ale to má něco do sebe, že bude mít následovníky. Hele. To je pohodě, to dá. To je pohodář. Si myslí, že to dá. Hasiči. Nemáš nic si na to. Tak to nevadí, ne? Dobrý. Jdeme na hasiči. Na rukávě. Jsem vůbec nevěděl, že mají takovýhle masky, to je jako Darth Vader, ty krásy. Jo, to jo. Jako kdo? Hvězdných válek. Hvězdné války, ten zlej. Černý. No, suverén. 10, 9, 8, 7. Jirka peklo. Tak jsme si zastívali severní vítr. Děkujeme moc za váš zpět. Ade. Ještě velký zájem zpívání. Tak ještě si dáme nějakou písničku. Která pak to bude teď? Bude to pátá. Mám velikou radost, že si to užíváte, že si zapojujete. Je to paráda, počasí přeje na krásném místě, ohníček hoří. A teď si k tomu zaspíváme další jednou písničku pátá. Ale než je to připálí! To maminka vlevuje, to je vlevuje. Buď obětové nebo hladovat. Další.
regulu. Tak děkujeme za krásnou písničku Pátá, opět si pojďte pro hezké celý. Tak, ještě si dáme jednu na karaoke a potom děcka chtějí soutěžit. Mám velkou radost, že se zapojují, že je to baví, takže jsem myslel další soutěž. Mezi tím, co teď budeme ještě zpívat, tak pokud byste si, milé děti, chtěli ještě také soutěžit, tak pro vás mám jednu úkol, vymyslíte nějaké pěkné zaklínadlo.